Kam vyrazíme? Odvoz tu bude za chvíli. Justine. Vy budete Jen. Vy jste... Mladý samotář na cestě hájit práva nevinných, bezmocných a slabých ve světě zločinců, kteří ignorují zákon. Tak vy dva, Kit je váš. Justine, pamatuj, tankuji jenom super. Už není nejmladší. Jo a Justine, jako na malinký housle. Dík, Davide Hasselhoffe. Já budu žít navždy!